David Beckham přivedl do Interu Miami Messiho, Busquetse, Jordiho Albu a teď už i Luise Suarez, což určitě všichni víte. A na internetu se objevily spekulace, že by se za nima měl podívat i samotný Neymar. Tím pádem by se obnovilo neskutečný trio z Barcelony MSN, který dokázalo vyhrát Ligu mistrů a vlastně skoro všechno. No a v dnešním videu se podíváme na to, jak by to dopadlo, kdyby Inter Miami měl útok Messi, Suarez, Neymar jako za starých dob v Barceloně. Postupně hodíme Inter Miami do top 5 lig a uvidíme, jak si kde povedou. Napiš mi do komentářů, jak si myslíš, že v jednotlivých ligách Inter Miami dopadne. Konkrétně půjde o anglickou ligu, španělskou, německou, francouzskou a italskou. I když to možná podle světového ratingu top 5 lig není, tak je to pořád takový nejprestižnější. Jenom bych chtěl říct, že budu moc rád, pokud to video hodnotíš lajkem, protože se po dlouhé době vracíme k těmto experimentům a chtěl bych je vydávat dvakrát do týdne. Takže pokud tě tenhle content baví, tak určitě nezapomeň sledovat tady ten kanál, protože kontaj tohle contentu bude opravdu dost. Jdeme na to, začneme asi tím největším oříškem, a to Premier League. Inter Miami už je tady ready a má 4 hvězdičky, tudíž když se koukneme na hodnocení, tak horší měl mít jenom Sheffield a Burnley. Samozřejmě jsem poslal dopryč ten nejhorší tým za mě, a to je asi Luton, aspoň co se týče toho hodnocení. Jdeme na to, první sezóna před náma, Inter Miami je ready na nové začátky. Je to tady, MSN je zase pospolu, Suarez, Neymar a Messi, k tomu ještě Busquets, Alba, a já jsem zvědavý, jak se ten tým povede v Premier League. První kolo tady bude hrát Miami na hřišti Brightonu. Tak se pojďme společně podívat na to, jak tady jejich první zápas dopadne. No a Inter Miami po gólech Taylora a Neymara v 85. minutě dokázal vyhrát na hřišti Brightonu a přinesl si tak první 3 body. Že porazí zrovna Brighton a ještě na jejich hřišti, to jsem popravdě vůbec nečekal, ale samozřejmě jsem jen a jen rád. Já tady konec budu pár zápasů a pokud by byl nějaký významný zápas, tak se samozřejmě mrkneme na jeho simulaci, ale momentálně to tady prostě proskipuju a uvidíme se za chvíli. Hnedka třetí zápas, první Inter Miami proti 12. Chelsea. Ano, Inter Miami dokázal vyhrát i druhý zápas, kde vyhráli 3-0 nad, myslím, Brentfordem a góly dával Suarez, Neymar a Messi. Jak symbolický. Zápas na Stamford Bridge je tady, tak se pojďme podívat, jak tady Inter Miami dopadne. No a Inter Miami prohrál 2-1 po gólech Jacksona a Chukwuemeky. Za Inter Miami dával jediný gól Neymar Zito, no a jsem zvědavý, kdy přijde další těžký zápas. Druhý Inter Miami proti 5. Tottenhamu, tak se pojďme podívat, jak ten zápas dopadne. Inter Miami tentokrát tenhle těžký zápas hrajou doma. Bude nám pršet, ale všichni jsou ready. Tak se pojďme podívat, jestli to Inter Miami zvládne a bohužel i svůj druhý těžký zápas prohráli 2-0 se Spurs po gólech Betancura a Richarlisona, ale vůbec to nevadí. Zatím Inter Miami docela šlape a jsem zvědavý, kolikát tady skončili. Možná by mohli skončit i první top 10. Je za náma 10 odehraných kola, první Newcastle, druhý Liverpool, třetí Spurs, no a náš Inter Miami je na 9. místě, můžeme vidět, že takový Manchester City je na 8. místě, Arsenal je dokonce 11. a Chelsea je dokonce 17. Ale samozřejmě jsme teprve na začátku a všechno se může ještě změnit. Navíc Inter Miami hraje hnedka další zápas doma proti druhému Liverpoolu a si myslím, že kluci tady urvou body. Kdy jindy než právě teď, a bohužel ani tady to nezvládli. Mo Salah jediným střelcem tohle zápasu a Liverpool tak vyhrál 1-0, ale výsledky to nejsou ostudný, není to úplně špatný. No ale počkej, co je to za los? Hnedka další zápas na Old Trafford proti Manchester United, který je samozřejmě taky před Interem Miami, protože teď máme docela šňůru proher, ale koho jiného porazit než právě Manchester United, tam se povedlo. Bruno Fernandes nedal penaltu 75. a za nás skoroval Taylor a Messi. Højlund v 10. minutě jediným střelcem Manchester United a tak jsme zvládli vyhrát první těžší zápas. I když si srovnáme, jaký tým má třeba jako United a Brighton, tak je to popravdě, no, je to takový podobný. Ale prostě ten United je to zvučný jméno, takže to prostě mělo náboj tady ten zápas. Zápas doma s 6. Arsenalem, který má obot víc. A tady si myslím, že nás Arsenal přejede, abych byl zcela upřímný. Ale nikdy nevíš, pojďme se podívat a je to tak. 4-1, to je naše asi nejvyšší prohra. Nelson 2 góly a Gabriel Jesus 2. No a hnedka další zápas prostě Manchester City. Co je to tady za výzvy? Doma proti Man City, tak se to nebude ještě větší přejezd, než bude kovat Arsenalu. Pojďme se na to společně podívat. 2-2. Jean Mota a Neymar, Grealish dal v první minutě a Haaland srovnával v 86. To je škoda, jako urvat 3 body proti City, to by byla naprostá paráda. Bohužel se to nepovedlo, ale třeba to potom zvládneme u nich. Zápas Newcastle by taky mohl být poměrně zajímavý a my jsme dokázali vyhrát. Taylor a Martinez tady potahali náš tým a my jsme zvítězili 2-1. Odveta proti Chelsea, naše hráči jsou poměrně unavený, ale to vůbec nevadí. Hrajeme totiž u nás 29. prosince a kluci tady urvou 3 body, to už je 100% není. Sterling
Caicedo a opět Sterling, za nás dával gola Messi a Taylor. To je škoda, my potřebujeme se trošičku posunout nahoru a tady to by nás určitě povzbudilo. Po 21 kolech je Inter Miami na 7. místě, no a kde je třeba taková Chelsea, ta se drží na 13. místě, ale jako nejsme zase tak daleko od té top 5, jo. Je to jenom prostě o jeden bod, což je dobrý. Tam to určitě bude chtít urvat nějakýho toho soupeře z té top 4. A třeba takový Newcastle je vhodný kandidát, protože jsme to před chvílí dokázali, teď hrajeme u nich v St. James's Parku a tady potřebujeme aspoň bodíka, protože Newcastle je druhý a tohle by nám určitě bodlo a je to tam. Inter Miami vyhrál 3-2, Messi tady dal hat-tricko, za Newcastle skoroval hol a potom Isaac. Ale Leo Messi tady teda předvedl superový výkon a my jsme dokázali Newcastle na hřišti porazit, což je fantastický. Doma proti Manchester United, na který ztrácíme jenom jeden bod, a tak pokud tady zvítězíme, tak možná ta top 5 už bude hodně blízko. No a my jsme tady bohužel prohráli 3-2. Marcus Rashford tady dal hat-trick, za nás dával dva goly Suárez, to je velká škoda. Hnedka následující zápas proti prvnímu Liverpoolu na Anfieldu. Tady bod bude suprovej, ale bohužel tady bod nebude. 30. kolo před náma proti Spurs, hrajeme u nich a tady počkej, kdo nám chybí, kdo nám tady chybí? A náš stoper je zraněný. Nevadí, zvládneme to pro něj a tady vybojujeme nic, opět tady nic nevybojujeme. Následující zápas hnedka proti Arsenalu, tady opět je taky neuškubeme, to je tutovka. George je opět zraněný. A tak to prostě v té obraně bude skřípat. 3-2, to je škoda. 33. kolo proti Manchesteru City na Etihad Stadium. Opět jsme bez Gregora a Gregore už sakra něco udělej a vyleď se, protože bez tebe nemůžeme hrát. A tady to jenom ukážeme, protože jsme mohli vyhrát, kdyby Haaland nedával gól a v 84. a kdyby Neymar dostal červenou. Neymar jako lepší timing nemohl být, že v závěru sezóny, kdyby potřebujeme teďkom bodovat, tak si dostaneš červenou. Paráda. Poslední kolo proti Fulhamu, momentálně jsme na 8. místě a uvidíme, jestli nás tahle staví hra, pokud teda bude, byla, nice, tak jestli nás to posune. Messi tady v 82. minutě rozhodlo o tom, že jsme vyhráli poslední zápas Premier League 2-1 a jdeme se mrknout tabulku a Inter Miami skončilo na 7. místě v Premier League, což jsem upřímně z začátku vůbec, ale vůbec nečekal. První Liverpool, druhý Spurs, třetí City, pak tady máme Newcastle, United, Arsenal, potom náš Inter Miami a osmá je nakonec Chelsea. Pro mě tady to je docela velký překvapení, pojďme se ještě podívat na tabulku střelců. Leo Messi, třetí nejlepší střelec s 22 gólama. Neymar je na místě 25., protože dal 11 gólů a Suárez tady ani popravdě nevidím. Neymar skončil druhý s asistencema a Suárez tady taky není. OK, GG. To ale vůbec nevadí, protože 7. místo v Premier League je víc než solidní. Messi i Neymar se vrací zpátky do francouzské ligy, kde budou čelit svému bývalému klubu PSG. Upřímně tady Inter Miami typuju na top 6. Jestli Premier League skončili 7., tak tady budou 6. Hnedka druhý zápas s Olympique Marseille doma. To by mohlo být docela zajímavý a my jsme prohráli 2-1. To není dobrý začátek do ligy. Máme po dvou zápasech jenom jeden bod a to si myslím, že tady kluci si to máme určitě nechtějí připustit, aby jsme v tomhle tom pokračovali. Tohle nevypadá vůbec dobře. 7 kol za náma, máme 9 bodů a jsme na 8. místě. Jako je divný, že jsme na 8. místě s 9 bodama, ale je to prostě šílený, jako budeme hrát proti Nice doma. A já si myslím, že tady ten zápas musíme urvat, protože kluci jako hrajou šíleně v té lize. Já nevím, co se tady děje, jestli to vypouštějí, jestli ty týmy nejsou atraktivní, fakt netuším, ale ať už jdeme na PSG, prosím. Monaco, OK, Monaco u nich, to by mohlo být docela zajímavý. Tady by se kluci mohli nabudit. Je to tam výhra 2-1. Proč dal Martinez, místo konstřel Neymara v půli? Proč tam dáváte Martinez, když nedává penalty? Proč to nekope Messi? Já to nechápu, ale to je jedno, vyhráli jsme proti Monaku, to je to hlavní. První lepší tým a dokázali jsme nad ním zvítězit. Zvláštní. Olympique Lyon, opět hrajeme u nich, takže druhý těžší zápas a opět hrajeme venku a skončilo to 0-0. Lacazette nedával penaltu, Messi opět střídal. Hlejte, trenére, vole. Já vám říkám, nechte tam ty moje top hráče. Já tady prostě v League One nechci udělat ostudu, tak jsme vyhráli 1-0. Díky golu Neymara, ale i tak jako nech tam tyto bráče, jinak uvidíš. Lille, třetí Lille, opět venku, opět prohra, uvidíme, opět prohra, paráda, já slavím, já mám radost, 3 zápasy 0-0, co se tý League One prostě děje, to je naprosto šílená liga, ať už jsme pryč, prosím. Kam jsme prohráli 4-1 s nějakým Tate Brestoa. Co to je? Proč jsme s tím prohráli 4-1? Je to tady PSG, který je dokonce na třetím místě. 17. kolo. A kdo je tady první? Jo, počkej, ty, co nás porazili 4-1, tak jsou první. Aha. Tak to pak jo, to pak jo. PSG a my jsme nad tím vyhráli.
Co se tady děje? Suárez a Messi tady dávali góla a Hakimi za PSG snižoval v 88 minutě, ale 3 body tady z Paříže, to je víc než cený. OK, teďko tady byla docela vítězná šňůra o to PSG, myslím, že jsme vyhráli 4 zápasy v řadě a teďko jdeme na Marseille. Marseille je na 2. místě, my už jsme na 7. místě, což je superový, ale teďko si myslím, že dostaneme takovýho lehkýho facáka od Marseille, protože tady dostaneme bídu, ježišimaria, ale 5-0 jsem teda nečekal. 5-0 od Olympiku Marseille. Proč to jsem trenér vyvedl? Jasně čkal, bašel dolů, ale naši dobráči hráli, tak jsme dostali prostě bureše. To bude pokuta, to se Messi nedoplatí. Olympic Lyon na 20. hřišti bude chybět, ale Alba. To není dobrý, že takhle významný zápas bude Albi to chybět, ale to vůbec nevadí. Neymar, Messi, Suárez, MSN je zpátky, vydali jsme 3-1, bereme 3 body a vracíme se zpátky do hry o evropský soutěže. 26 za náma, Inter Miami už je na 4. místě, to je insane, ale jdeme hrát proti Monaku, který je na 12. místě, ale tak je to velice superový soupeř a nesmíme nic podcenit. 4 kola dokonce, 5. místo a jdeme hrát s Lille, který je na místě 4. Takže přímej souboj o 4. místo. Pojďme na to, držte palce, 1-1, vůbec nic to nevyřešilo. 2 kola dokonce, já si myslím, že je jasný, že tady zůstaneme na 5. místě. Dolů šít nemůžeme a nahoru, to by se muselo stát něco opravdu šílného a magického. Takže tady asi určitě skončíme na 5. místě, protože jsme prohráli se Štrasburgem. A tady poslední zápas PSG, to už si ťukneme jenom tak. Hraje PSG o něco? Ne, PSG už nemůže vyhrát titul, už nemůže dolů, my nemůžeme nahoru, nemůžeme dolů. Tady ten zápas je naprosto prostě o ničem. Takže to je takový charitativní showmatch. Suárez, Neymar, pojďte se užít, výhra 3-2, aspoň máme teda titul, že jsme dvakrát dokázali porazit PSG, Luis Suárez, Messi a nakonec Farias, tady dali 3 góly za PSG, Danilo a Lee Kang-in. Takže slavíme, že jsme aspoň dvakrát zdolali PSG, no a v League One Uber Eats jsme skončili na superovým 5. místě, ale rozjezd byl tragický, šílený, 57 bodů, první Marseille 74 bodů, takže nám chyběla na to opravdu raketa, ale ten start tady byl jako fakt hororovej, to bylo fakt jako naprosto šílený. Jdeme se ještě mrknout na tabulku střelců, jestli tady schválně budeme mít někoho v topce. Messi na 3. místě, 16 gólů za 34 utkání, Auba 29 gólů za 34 zápasů, wow. Máme tady i Suárez a Neymara, Suárez 13 gólů, Neymar 12 gólů, takže League One Uber Eats, finální umístění, 5. místo a my jdeme vodům dál. Nezastavujeme, máme zpoždění a náš Inter Miami už je v německý lize. Naše útoční trio MSN tak bude čelit další výzvy. Já doufám, že i tebe tady ta výzva baví a proto už si hodil lajkos, protože tím lajkem opravdu tady to video podpoříš a já budu vědět, že tady ten koncept videí baví a budu ho dělat dál. Takže pokud jsi nedal like, tak ho fakt hoď, moc to pomůže, díky moc a jdeme si užít Bundesligu s Inter Miami a MSN v čele. 7 kol za náma a jsme na 2. místě, 3. je Lipsko a s tím teď jdeme hrát. Hrajeme doma a musíme doufat v 3 body. Tak pojďte, Messi, Suárez, Neymar, buďte ready, bohužel nebyli ready dostatečně, tak jsme prohráli 3-1, ale to nevadí, solidní začátek Bundeslize a oproti League One je tohle z toho jako den a noc a navíc další zápas netka hrajeme proti Bayernu Mnichov, tak ať to není prosím náklep, 4-3, škoda, že to je prohra, ale solidní výsledek. 17. kolo před náma a jdeme na Dortmund. Jsme na 4. místě, Dortmund na 8. ale opět je to hrozně blízko sebe. Všechny ty týmy, jak můžete vidět, Bayern 40 bodů, Offenheim 2. Potom 3. Lipsko 34, oba dva a potom jsme my 27. a třeba takový Dortmund je až 8. ale ztrácí na nás 7-2 body, takže když nás porazí, tak jde samozřejmě před nás. Tudíž my tomu tady musíme zamezit a kluci musí opravdu makat a je z toho remíza 2-2 po gólech Albi a Fariase. Ale náš tým je zatím většinou silnější v té druhé půlce sezóny, takže my musíme doufat, že se zvedneme a skončíme tady třeba v top 5, protože by to bylo opravdu super. Jdeme na Bayer Leverkusen, který je na 9. místě, ale všichni moc dobře víme, jak na tom momentálně v realitě jsou s formou a jak moc dobrý tým mají. Takže tady popravdě, i když hrajeme doma, výhru nečekám, ale bylo by to úžasný a je z toho výhra 3-1. Neymar, Krivcov a Jordi Alba a za Bayer Leverkusen skóroval náš Patrik Schick. Je za náma 24 kola, před námi je těžký dvojzápas. Nejdřív s Lipskem a potom s Bayer Mnichov. Takže s druhým týmem a potom s prvním. Momentálně jsme na 5. místě, což je paráda a můžeme se posunout vejš, ale tyhle dva zápasy budou opravdu, ale opravdu těžký. Tak se pojďme podívat, jak dopadnou. První zápas hrajeme v Red Bull aréně s Lipskem. A popravdě víme, jak to dopadlo u nás a 1-0 není zas tak špatný, solidní výsledek, škoda, že to není bodík, ale když proti Bayernu třeba uděláme ten bod, tak by to byla paráda. S tím totiž hrajeme doma a samozřejmě jsme nekonec Lipsku rádi pomohli a Bayern tak obrali. Uvidíme, jestli tak bude nebo ne a je tomu tak, protože máme bod na stoper Gregor, který byl v minulý sezóně dlouho zraněný, možná vlastně v té předminulý, už dokonce jsem jistý, tady zařídil bodíka v 88. minutě, za Bayern tady skoroval Musiala a to bylo bohužel pro Bayern málo a my tak slavíme jeden bod v tomhle velmi těžkém zápase.
Před náma jsou poslední dva zápasy v Bundeslize. Jsme na 6. místě, tudíž máme jistotu poháru, ale pozor. Frankfurt na nás ztrácí jenom 2 body a my teď budeme hrát zápasy proti 5. Hoffenheimu a potom proti 4. Borussii Dortmund, takže je hodně těžký oddýšek takhle na konec sezóny. Nezbývá mi nic jiného, než klukům držet pěsti a snad tady uválčí 3 body, který jim zaručí evropský poháry. S Hoffenheimem doma remizovali 1-1 po tom, co Suárez srovnával. Co je pro nás ale dobrý, tak je to, že Frankfurt taky nedokázal vyhrát a máme tady poslední kolo Bundesligy proti Dortmundu. Může se Dortmund někam posunout nebo nemůže? Ukažte mi to. Dortmund může spadnout až na 5. místo klidně, pokud prohrajou. Takže si myslím, že tady asi budou chtít zvítězit. Ale my hrajeme taky o poháry a určitě se nedáme. Jdeme na to a zápas Borussia Dortmund jsme vyhráli 1-0, je to tam. Taky v Bundeslize jsme skončili na pohárových příčkách. Paráda. A Borussia Dortmund se díky tomu propadla na 4. místo. Sorry, omlouvám se, sorry. Bayern Mnichov nakonec nekompromisně vyhrál titul. 2. Lipsko, 3. Hoffenheim, 4. Borussia Dortmund, 5. Wolfsburg a 6. Inter Miami s Messim, Suárezem a Neymarem. Nejlepší střelec Harry Kane a Haller, když by to měl být Haller, jelikož měl méně odehraných zápasů. A náš nejlepší střelec je poprvý Neymar. No a Neymar u nás byl nejlepší, co se týče asistencí, takže tohle to byla opravdu Neymarova sezóna. My už jsme si tady Miami přicestovali do Itálie a první zápas dneska budeme hrát proti bývalým mistrům, a to proti Neapoli. Messi, Suárez ani Neymara nečeká v sérii a vůbec nic jednoduchýho a budu moc rád, když skončí do 8. místa. Kdyby to byla top 6, tak by to bylo naprosto parádní a teď se pojďme společně podívat na to, jak dopadne první zápas proti mistrům z Neapole. A vyhráli jsme o 2-1, Suárez a Leo Messi tady rozhodl o tom, že bereme 3 body, tak let's go. 7. kolo před náma a vezmeme první Řím, který má 18 bodů, zatím nestratil ani jediné utkání a má skóre 14-3. Navíc hrajeme u nich a bude to opravdu těžký zápas. Ale já věřím, že tady zase jsme to nezvládli. Vždycky, když to řeknu, tak to nezvládneme. Já to asi musím přestat říkat. Jdeme na zápas proti Cagliari, který mají 0 bodů, tak o co, že nás zrovna poberou? No jasně, že jo. Já jsem to věděl. Cagliari, 9 zápasů, 0 bodů. Narazí na Inter Miami a samozřejmě, že bodoval já dokonce naplno. Nice. No a pozor, Inter Milan proti Interu Miami. Tohle je novodobý derby, až na to, že vůbec. To vůbec nevadí, jdeme na to a obereme Inter Milan, obody nevobereme. Lautaro Martinez a Barra tady skorovali, za nás dával gola v první minutě Jean Mota, OK. Vůbec nevadí, začátek byl velice solidní, teď trošičku zpomalujeme, ale zase se vrátíme do boje o poháry. Zápas AC Milan skončil 1-1, když srovnával Rafael Leão po gólu Neymarzita. To je jako solidní výsledek proti ACčku, sice ACčku není takový, jako bývávalo, ale pořád je to dost kvalitní tým. Inter Miami proti Juventusu, tohle je šláger kola. 6. místo proti 4. místu. Hrajeme doma a k nám jede Juventus a Juventus tady bere 3 body. Navíc Jedlin dostal červenou kartu. A to není dobrý tohle sto. 20 kol za náma a jsme v top 8. Ta top 6 by byla fakt úžasná, ale je to tam nabitý a my jsme od ní teda hodně, ale hodně daleko, protože jsme ztratili hodně, ale hodně zbytečný body. V té druhé části sezóny bychom to museli napravit a uvidíme, jestli to podaří. Bylo by to super, ale bude to fakt dost těžký. Začínáme ale úspěšně výhrou 3-1, tak třeba to bude jako pozitivní. Zápas doma s AC Milan. Já jsem říkal, že ten tým už není tak silný, jako býval, tak nás teď určitě hrozně pomstí a je to tak. Prohra 1-2, ale těsná. Rafael Leão v 88. to je škoda. Máme tady odvetu i s AS Řím, který už jsou na 2. místě, ale i tak. Trácíme na ně 20 bodů a musíme se jim pomstit. Prohra 0-3, Lukaku a Aouar. Tady v té Itálii jako ztrácíme fakt ale raketu. Následující zápas je hned proti Juventusu, takže další velice těžký zápas. Hrajeme u nich a já vám říkám, my tady z těch lepších týmů nikoho neporazíme. Helejte, já prostě když něco řeknu, tak se stane přesný opak. Výhra 1-0, Luis Suárez, máme 3 body, to je to, co jsme chtěli. 32. kolo je tady, odveta proti Neapoli, se kterou jsme začali sezónu naprosto báječně, ale teď už je to jenom horší, horší a horší. Navíc bude chybět Neymar, což není vůbec dobrý, ale snad to tady zvládneme, takže logicky, když jsem to řekl, tak to nezvládneme. No přece to je jasný, že jo, to je jasný. Před náma jsou poslední 3 kola a upřímně jsme tady docela ztracený. Na top 6 nemáme šanci, na top 8 to by se musel dát velký zázrak, takže budeme rádi, když zůstaneme kolem toho 10. 9. místa. Teď jdeme na Inter Milan, který má náskok 3 body nad AS Římem a ještě k tomu má zápas k dobru, který odehrou právě proti nám a já si myslím, že tady si jdou pro 3 body. Takže my jim je dáme, já jsem doufal, že jim je nedáme, ale bohužel prohra 2-5, no. Poslední meč proti Udine, uvidíme, jestli tady se soulo prohrajeme, půjdeme na 9. místo, spadnout nemůžeme, nahoru můžeme jít jenom lehkým zázrakem, tak schválně tady dopadne. Alba poslední zápas chybí, takže ho nahradíme a poslední zápas jsme remizovali 1-1, takže končíme na 10. místě v sérii A. Ligu tady vyhrál Inter o 6 bodů před AS Řím.
třetí AC Milan, čtvrtá Neapol, pátý Juventus a my jsme teda s Interem Miami na 10. místě, máme dokonce rozdíl skóre v záporu, to není dobrý. Náš nejlepší střelec tady je Luis Suarez, který má 17 branek, Messi 15 branek a je tady třeba i Neymar, je tady i Neymar s 13 gólama. Co se týče asistencí, tak Messi 10 asistencí, ale Leo 16, wow. Takže Rafael Leo měl 21 plus 16, to je hodně pěkný. A symbolicky se Neymar, Messi a Suarez v poslední sezóně vrací do La Ligy, kde budou hrát jak proti Barceloně, tak i proti Realu Madrid, s kterým samozřejmě dřív zažívali El Clásico a teď je takový menší El Clásico, takový osobní El Clásico. První zápas Interu Miami v La Lize končí remízou 2-2, když skoroval Neymar a Leoš Messi. Hnedka druhý zápas je proti Sevě, to bude velice složitý, hrajeme doma a tady by se tři body opravdu hodily, bohužel dva vstřelený góly, ale to je všechno. 10 kol za náma a zatím je to velká tragédie, protože jsme na 12. místě s 11 bodama a to je velký špatný, že k tomu máme minusový skóre a teď budeme hrát s 6. Atletikem Madrid. A bohužel z toho další prohra, Griezmann v 88. minutě rozhodl o tom, že 3 body zůstanou v Madridu. Je to tady Dende, zápas proti Barceloně na Camp Nou, je to tady, když vlastně oni nehrajou na Camp Nou, ale to je jedno. Barcelona proti Interu Miami, Messi, Suarez a Neymar se vrací tam, kde zažívali nejlepší čas svojí kariéry, tak se pojďme podívat, v jakém stylu se vrátí a jak to proti Barceloně dopadne. A vyhráli 2-1, Sergio Busquets a Taylor tady skórovali za Barcelonou Gündoğan a my jsme porazili první tým v tabulce. Prostě to je insane. Tentokrát budeme hrát proti dalšímu týmu na prvním místě a je to Real Madrid, takže tam prohodil s Barcelonou a my je musíme sundat z trůnu. To se ale bohužel nepovedlo, tak jsme dostali tvrdou facku a srážku s realitou. Neymar dal penaltu v první minutě, Suarez potom gola v 9. To je škoda. Když jsme v 9. vedli 2-0, myslím, že to mohlo vypadat úplně jinak. Odveta s Barcelonou, tentokrát v Miami. Tak se pojďme podívat, jak tady Messi, Suarez a Neymar předvedou tentokrát a jestli Barsu zase oberou. A je to tady, dámy a pánové. Suarez a Neymar za Barcelonu skoroval na Maraucho a my jsme tak Barcelonu dokázali dvakrát v této sezóně porazit. To je insane. 30 gól za náma, Inter Miami je na 13. místě, 35 gólů a tohle to nevypadá vůbec dobře, dámy a pánové. Popravdě v Itálii a ve Španělsku jsem je určitě čekal o něco výš a tohle to je velký propadák a Real Madrid vede o takovou raketu před Barcelonou, tak to je taky solidní masakr. Tady hrajeme už jenom o čest, takže nezbývá nic jiného, než si zápasy užít a třeba zkusit porazit Real Madrid v odvetě. Atletico Madrid na 8. místě, to taky teda není nic extra světového, ale nás dokázali porazit, jak jinak, nás ale nás tady porazí každý. My jsme už prostě úplně na dně, tady nejde nic. Zápas s Realem Madrid, 14. místo, oni první. Já si myslím, že oni mají titul jasný. My máme jasný to, že už se nikam nedostaneme. Možná hrajeme reálně o záchranu. Tenhle zápas na Santiago Bernabeu si musíme užít a je to remíza 1-1. Joselu a za nás skoroval Taylor. Ale tak to je krásný výsledek. Sice tady ta sezóna je propadák, ale dvě výhry nad Barcelonou, remíza s Realem Madrid, to se počítá. A dámy a pánové, je konec. Inter Miami skončil v La Lize na 11. místě. Ligu tady dokázal vyhrát Real Madrid s náskokem 22 bodů před druhou Barcelonou. Třetí byla Sevilla, čtvrtý Real Betis a my jsme teda na hrůzostrašným 11. místě. A když to srovnám s těma ostatníma ligama, tak tady to je teda opravdu velký, ale velký propadák. Messi, Suarez a Neymar se tady opravdu ve stylu nevrátili. Nejlepší střelec našeho týmu byl Messi s 18 golama, druhý nejlepší Neymar s 16 a Suarez tam pro jistotu ani nemáme, ale Neymar měl nejvíc asistencí společně s Griezmannem a Torresem, i když Ferran Torres tady odehrál o zápas míň než právě Griezmann a náš Neymar. Takhle teda dopadl experiment, jak by dopadly Inter Miami v top 5 ligách, kdyby se Neymar vrátil za Messim a Suarezem. Já doufám, že se vám tady ten experiment líbil, nezapomeňte hodit like, odběr plus zvoneček, protože budu vědět, že se vám to líbí. A samozřejmě, jak jsem říkal na začátku, tak teď si dělat dva takovýhle experimenty do týdne. Takže pokud tyhle experimenty máte rádi, tak už ten odběr, ať nezmeškáte žádný další experimentos. Lajkos, ať vím, že vás to baví. A vidíme se opět zítra u dalšího videa. Mějte se krásně a čau.